Čau, dnes tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dnes tady máme opět další předmět zadarmo. Máme tady brzy Halloween a je to tady, máme tady další Halloweenský předmět. Máme tady něco na lavičku, takže určitě si to získejte. Odkaz na ten předmět budete mít dole v popisku, Potom je do dáte získat, šup, je to za 0,0 nic a máte to u sebe. Tak jo lidi, to by bylo všechno pro tohleto videíčko. Já budu rád, pokud mě nedebíráte, když tam hodit odběr. No a nějaký ty lajčíky vždycky potěší. Mějte se krásně a mějte se krásně. Jez, yes, hlubím za chvilku TV. Ciao.